Ahoj, tady Adam Vojnár, sledujete teďka Bohatý díky realitám.cz a sledujete rozhovory s investory, někteří jsou úplně na samotném začátku a někteří už jsou trošku zkušenější a mají za sebou už investiční nákup a někteří mají svoje investiční portfolio anebo dokonce zkušenosti s developerskými projekty. Sledujete tyto rozhovory proto, abyste nabrali, nasáli nějakou inspiraci a odvahu k tomu, abyste vkročili právě do toho světa investorů a jednoho dne třeba nahradili svůj příjem ze zaměstnání příjmem pasivním z nemovitostí. Dnešním hostem je Michal Kotačka. Ahoj Michale, já tě tady vítám. Ahoj Adame, zdravím všechny diváky. Michal je z Brna, hledá svůj investiční nemovitost tady v Brně a vše připadá předražené. Samozřejmě nejenom tady v Brně, ale i všude v jiných koutech České republiky. Takhle na první pohled může přijít předražené. Kouká po rodinných domech více jednotek najednou, aby se posunul ve svých investičních zkušenostech trošku dále. Má za sebou nepříjemnou zkušenost, ke které se potom vrátíme, taky v průběhu tohoto rozhovoru, kdy chtěli koupit nemovitost s jednou realitní kanceláří, která nakonec zkrachovala a nedopadlo to vůbec dobře. Michale, kdy jsi začal zabývat nemovitostmi? Jak dlouho to děláš? Jo, já jsem vlastně do toho tak nějak jako spadl, díky tomu, že jsem obdržel najednou trošku větší sumu peněz, tak jsem se rozhodoval, co s tím vlastně udělám. A bylo to vlastně před 2 roky, kdy jsem obdržel tu sumu, takže jsem začal vlastně studovat, co s tím, protože jsem jako věděl tak nějak povědomě, že nemůžu si to nechat na účtě, protože ta inflace a vlastně znehodnocení těch peněz, takže jsem vlastně hledal prostředky, jak to nějak zhodnotit, aby jsem to vlastně na tom účtě neměl, no. Takže před 2 roky. A o co šlo, kde se ta suma peněz vzala? Šlo o dědictví nebo o něco jiného? Částečně vlastně jsem se spořil ze své práce. Vlastně už 3 roky rozvážím jakoby jídlo pro brněnskou společnost. A částečně to bylo taky z toho, že jsem dostal vlastně odškodné z úrazu na motorce, kde mě srazil vlastně kamion. Takže tady tyhle 2 zdroje peněz jsem vlastně spojil a musel jsem je nějak utratit. Jo, pokud se díváte a říkáte si, že chcete přijít k nějaké větší sumě peněz k nákupu svoje investiční nemovitosti, určitě nedoporučuji nechat se srazit kamionem. Michale, jsem rád, že jsi pořád tady s námi. Jak vážná to byla nehoda? Jo, byla to jako hodně vážná nehoda. Myslím si, že jsem úplně jako šťastný, že jsem vůbec jako tady, protože se mi zlomily vlastně všechny končetiny, některé vlastně víckrát. Měl jsem i jakoby zlomeninou kompresivní obratle, takže prakticky můžu říct, jako, že jsem vůbec rád, že jsem tady. No. Jak dlouho ti trvala ta rekonvalescence? Jo, vlastně než jsem vůbec začal chodit standardně, tak to bylo přes rok. Vlastně strávil jsem okolo 3-4 měsíců v nemocnici a pak vlastně více jak rok intenzivní rehabilitace, aby jsem vůbec jako začal chodit a používat normálně končetiny, s tím, že ale ještě pořád to není úplně ideální a vlastně nese si to i nějaký trvalý následky. Mm-hmm. Budeš jezdit znovu na motorce? Jo, asi určitě ne. Určitě asi nebudu, už se toho bojím a mám z toho fakt respekt a myslím si, že se vážíme víc toho života, víc než toho, jako toho adrenalinu z té motorky a z toho nějakého. Mm-hmm. Ty jsi svoje peníze, které jsi takhle těžce vydobil, ať jde o tady tu srážku a zároveň o výdělek vlastně, protože pracuješ pro rozvážecí firmu, tak si přetavil do jedné nemovitosti. A mě by zajímalo, kdyby si mohl přiblížit, co je to za nemovitost, kde je a kdy jsi koupil. Jo, je to vlastně byt 1+1. Bylo to vlastně nějaký můj první pokus o tu investiční nemovitost. Koupil jsem to spíš jako typem, že jsem si vybíral byt, ve kterém bych chtěl já bydlet. Mm-hmm. Je to teda v Černovicích
A je to prostě standardní maličká garsonka, kuchyně, je tam obyvák. Má to 34 metrů čtverečních. Vlastně z toho investičního hlediska to nevychází nějak úplně suprově. Je to vlastně prakticky 0-0, no. Cash flow proti hypotéce. A co se tam změnilo, že najednou z bytu na vlastní bydlení je byt investiční? Já jsem to nikdy jakoby nekoncipoval jako na vlastní bydlení. Spíš to byl jakoby ten strach z té první investiční nemovitosti, že když by se něco nepodařilo, tak bych při nejhorším jakoby v tom mohl já bydlet. Takhle. Jo, takže, takže jsem to bral jakoby z toho hlediska a byl to jakoby nějaká moje pojistka, že kdyby se něco nepodařilo, tak to při nejhorším budu jakoby já v tom bydlet a vlastně nemělo se co pokazit, takže proto jsem to bral jakoby takhle, no. Super. Co doprovázelo výběr té nemovitosti? Co doprovázelo výběr toho bytu? Měl jsi nějaké kritéria, které ten byt musel splňovat? Jo, určitě. Hlavní teda kritérium byla vlastně cena, protože jsem se nechtěl jakoby hodně zadlužit, protože jsem byl docela mladý, měl jsem vlastně 18-19 v tu dobu a určitě nebylo dobrý jakoby si vzít nějakou 90% LTV a hnedka si vzít prostě dluh na celý život. Takže jsem určitě hledal něco tak kolem 2,5 milionu v tu dobu a z té nabídky mi pak vyplynuly nějaký ty byty s tím, že jsem se díval spíš po těch menších. No. Měl tam 1+1, byli jsme na několika prohlídkách i trošku větších bytů v tu dobu, i tu 2+1, na což se jakoby zpětně dívám, takže jsem asi spíš si měl vzít tu 2+1, protože aktuálně bych to prodával o jako prakticky milion dráž, než to prodávám vlastně teďka, no. Ale my dneska víme, že ten byt, i když teda říká, že to mohlo být ještě o milion víc, tak ta prodejní cena se vyšplhala hodně vysoko za ten rok a něco vlastně od té doby, co si ten byt koupil. Můžeme prozradit divákům ten rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou? Určitě je to vlastně skoro až neskutečný, ale za prakticky jeden rok se to vyšplhalo o 50% nahoru, takže z 2,3 milionů se to vyšplhalo nějakých 3,5 milionů. A to se bavíme o bytě v lokalitě, kde jsme si říkali, že už před těmi 2 lety to nedává moc smysl kupovat. A přitom se to bylo schopno ještě vyškrábat přes více než milion korun vlastně k dnešnímu dní nahoru. Dneska už víme, že je podepsaná smlouva kupní, takže můžeme se bavit o těch záležitostech více dohloubky. A uvažoval jsi nad jinou lokalitou než pouze Brno? Zatím jsem vůbec jakoby neuvažoval a to hlavně díky tomu, že to mělo být jakoby pro moje bydlení. Aktuálně, když už jsem jakoby v tom stavu, že už to vidím čistě jako investici a hledám i víc jako jednotek, tak už se dívám i vlastně po nemovitostech, které jsou kousek od Brna. Teďka jsem se koukal na třeba Rajhrad, Modřice nebo Sokolnice, tak to jsou vlastně vesničky nebo města, které jsou vlastně 1-2 kilometry od Brna a vychází mi to tam trošku líp, ta návratnost. Takže teď se tomu vyloženě nebráním, ale předtím jsem nechtěl jít jinam než do Brna. Samotná ta lokalita v tom Brně mě byla prakticky jedno. Bylo mi jedno, jestli to budou Černovice, nebo jestli to bude Lišeň, jenom aby mi to prostě dávalo nějaký trošku smysl, jako početně. No. Jakým způsobem zapadá investování do nemovitosti s tím, co teďka děláš a čím se zabýváš? Máš na to čas? Jo, teďka vlastně, já jsem ještě pořád student na vysoké škole, takže prakticky času mám jako hodně, protože ta škola není až tak moc náročná, takže jako dá se říct, že to je skoro hlavní činnost, jako které se chci do budoucna věnovat a postupně jako doufám, že do toho nějak přejdu a chtěl bych se tomu začít jako věnovat víc. A když se bavíme teda o tom, že jsi na vysoké škole, jak se na tebe dívají třeba spolužáci? Bavíš se s nima o tom, co děláš? Jo, jako vlastně není moc lidí, kteří by vědělo jakoby přesně detaily, to, co kupuju, co nekupuju. Určitě to sděluju jakoby nějakému trošku blížšímu kruhu kamarádů, ale já mám docela štěstí, že většina mých kamarádů jsou takový podobně šílení jako já,
Takže mám vlastně kamaráda, který má vlastně firmu s milionovým obratem. Mám zase dalšího kamaráda, který vlastně analyticky sází vlastně u sázkových kanceláří a vydělává si tím miliony ročně. Takže mám prakticky jako fakt štěstí, že jako kolem mě je taková super jako banda kamarádů. Mm-hmm. Tak to je výborné. Důležité je právě to prostředí, kde se člověk nachází. Dost často se stává lidem, že chtěli být investory, ale nikdy se jim nestali, protože je to okolí prostě semlelo, že jim chyběl právě takový nějaký styčný bod, který ty máš kolem sebe, takové ty lidi, kteří už dělají něco trošku nekonvenčně, trošku rozdílně než zbytek lidí. To je moc. Určitě máš pravdu, no. Vždycky mě to jako motivovalo prostě být jako oni, trošku se nějak posunout a myslím, že je to fakt velký hnací motor, když vidíte, že váš kamarád vedle má milionovou firmu, tak vy určitě jako taky chcete prostě se do něčeho pustit, něco jako vytvořit nebo prostě investovat do těch nemovitostí, nějak se posunout, takže si myslím, že to je velká výhoda. Měl jsi kolem sebe lidi, co dělají investice třeba z okruhu rodiny? Jakoby o rodiny vůbec. Vlastně má rodina, jak už jsi zmiňoval předtím, tak já pocházím z rodiny, která prakticky byla celý svůj život vlastně ve dluhu. Byli jsme vůbec rádi, že jsme dokázali jako z toho dluhu nějak před 4-5 lety se vůbec jako dostat. Bylo to teda i díky jako mé pomoci, protože tu částku, co jsem zmiňoval z té motorky, tak jsem vlastně skoro víc jak polovinu, tak jsem věnoval vlastně rodičům z toho, aby zaplatili už všechny dluhy, co máme. Mm-hmm. A byli jsme úplně jako bezdlužní. A jo, prakticky v rodině teda v životě jsme neměli nikoho, kdo by investoval vlastně ani korunu, spíš jsme to měli z toho druhého pohledu, no. Spláceli jsme vlastně dluhy a jsem vlastně rád, že jsme se z toho vůbec jako takhle dostali, jo. A myslím si, že to je příklad vlastně třeba pro diváky, který nemusí být v nějaké jako dobré situaci a jako vězte, že to prostě jde, když si dáte nějaký dobrý limit a budete na tom pracovat, tak si myslím, že se určitě dá z toho dostat a jde to vlastně protransferovat vlastně až na tu investiční nemovitost, kde jsme vlastně teďka už v plusu. Mm-hmm. To je výborné. A co se tam stalo s tou realitní kanceláří? Jo, bylo to vlastně, dá se říct, tak před 10 lety. Já si toho moc nepamatuju, znám to spíš jakoby z povídání od rodičů, protože jsem byl ještě velmi mladý v tu dobu. Mm-hmm. Ale bylo to prakticky jakoby případ toho, že my jsme se vybírali jako dům, kde budeme bydlet. Chtěli jsme se přestěhovat z panelového bytu v Brně do nějakého domu. S tím, že jsme si teda už všechno vybrali, podepsali jsme rezervační smlouvu, kupní smlouvu. A v tu dobu vlastně nebyl ten realitní zákon, takže si realitky mohly nabízet svoji advokátní úschovu a my jsme ještě určitě nebyli znalí vůbec tady tomu právu v žádným realitním biznisu ani nic podobně, takže jsme se snažili prostě vyhovět těm kupujícím, teda těm prodávajícím a vlastně té realitce a poslali jsme vlastně i ty peníze z hypotéky, co jsme si na to vzali, i tu vlastně naši sumu jsme poslali na tu advokátní úschovu s tím, že paní nastřádala 5, 6, 7 advokátních úschov a vlastně ukradla ty peníze. Jak ta paní dopadla? Jo, paní vlastně sedí ve vězení s tím, že ale bohužel ani, protože ona neměla žádné krytí jakoby díky pojišťovně, což taky nebylo povinné, tak jsme neviděli z toho nikdy ani korunu, protože se k tomu nikdo nepostavil. Realitka prakticky zkrachovala a neviděli jsme ani korunu. Mm-hmm. A paní se zebrala s tím a utekla do Spojených států a tam ji našli, anebo přijela zpátky? Podrobnosti úplně nevím. Nevím, kam přesně jako odjela, ale vím, že teďka sedí vlastně ve vězení a jo. Víc jako komunikace jsme k tomu nedostali. No. Mm-hmm. A tady šlo o byt na vlastní bydlení, nešlo o investici? Jo, šlo to na vlastní bydlení, takže vlastně to bylo ještě o to horší, protože my jsme museli vlastně ten svůj byt platit dál s tím, že jsme měli vlastně hypotéku na bydlení, kterou vlastně nemáme. Takže jsme byli v situaci, kde musíme platit prakticky 2 nájmy
a žít jenom jako v jednom, no. Takže většina prostě rodinného rozpočtu šla prostě na hypotéku a na nájem, takže na to jídlo ani další aktivity toho už prakticky moc jako nezbývalo. Mm-hmm. To je šílený, no. Takže z toho vyplývají dvě nějaká ponaučení pro diváky, že vlastně realitní kancelář, makléř musí mít pojistku. A druhá věc je, že posílat prostě hypotéku, tu celou sumu té nemovitosti na účet realitní kanceláři prostě jednak se nesmí a jednak, i kdyby se to mohlo, tak to není úplně nejlepší cesta. A nebo i do té úschovy. Ty jsi říkal, že vy jste poslali peníze do úschovy k advokátovi a i tak to prostě... Nebylo to teda do úschovy advokátovi, spíš jakoby oni se tvářili, že to je úschova u realitky. A měli to jakoby na účtě, ale prakticky nebyla to advokátní úschova. Rozumím. Takže takhle to bylo. Rozumím. Dobře. Posuňme se teďka o pár let dále. Stala se nehoda, dostal si svoje finance, vydělal si mezi tím taky nějaké peníze při studiu a seš před nákupem svého prvního investičního bytu tady v Brně v Černovicích. Jak těžký byl pro tebe ten nákup? Vlastně jako pro člověka, který znal bydlení pouze to, v kterém bydla se svými rodiči. A teď najednou si byl postavený před nákup svého vlastního bytu na investici. Jo, já jsem se vlastně dával docela na čas, protože jsem to chtěl mít fakt dobře nastudovaný. S tím, že já mám docela dobrou znalost angličtiny, takže mi nedělalo problém se orientovat i třeba v zahraničních zdrojích. Takže jsem si fakt nakoukal realitní investory ze zahraničí. V Česku jsem toho moc nepobral, protože jako moc kontentu jako tady není, ale právě z toho zahraničí si myslím, že je hodně jako dobrých tváří, ze kterých se jde naučit jako super zkušenosti. A dával jsem si teda na čas, než jsem se do toho vlastně pustil, s tím, že pak jsem začal nějak projíždět ty S-reality a měl jsem vlastně výhodu v tom, že jak už jsem říkal, tak jsem kupoval ne vyloženě investiční věc, ale kupoval jsem věc, při které jako při nejhorším budu bydlet sám. Takže jsem spíš vybíral něco, co je pěkné, co vlastně je třeba po rekonstrukci, do čeho nebudu muset dát další prostředky. A bral jsem to spíš tímto způsobem. No. Nebylo to jako vyloženě, že bych potřeboval něco, co je úplně nejlepší a dává největší smysl na papíře a je tam největší výnosnost. Mm-hmm. Takže to byla určitě jakoby možná chyba, kterou jsem udělal. Mm-hmm. A když jsi vlastně všechno studoval, co se těch investic týká, tak proč ses na to díval tu optikou toho, že při nejhorším by to bylo tvoje vlastní bydlení? Byl tam nějaký strach z toho nákupu, že to i přes to všechno nevyjde? Jo, byl tam určitě strach z toho nákupu, určitě strach z toho, že jsem jakoby velmi, velmi mladý. Měl jsem v tu dobu 18 let a není to moc jako běžný, že by si 18-letí kupovali nemovitost. Určitě to taky bylo z toho, z té předchozí zkušenosti, co jsme měli s rodičema. Vlastně bál jsem se toho, pročítal jsem úplně každý řádek vlastně smlouvy, co tam byla, aby se nám něco takový nestalo. Dával jsem si fakt pozor na tu advokátní úschovu, prověřil jsem si advokáta na advokátní komoře. Byl jsem jako z toho až dá se říct jako paranoidní, že jsem vlastně proklepával úplně každou maličkost a i tak jsem si říkal prostě, když něco nevíde, když se nenajde nájemník, ať prostě mám nějaký ty zadní vrátka, což si myslím, že bylo teda zbytečný, ale aspoň jsem to tam jako měl, protože kvůli té vlastně jako předchozí zkušenosti, no. Já se té paranoji vůbec nedivím, teda Michale, já bych byl na tom asi, možná bych to asi ani nekoupil, jako, takže upřímně, super, smekám, že ses do toho pustil i přes tady tuhle rodinou ne super zkušenost. Na druhou stranu, jak říkáš, už jste celkově v plusu, už máte za sebou, takhle, kdyby si člověk na to díval tak, mám prostě špatnou zkušenost, ukradli mi peníze, realitka, přišel jsem mu všecko, musel jsem platit dva nájmy, teď to musím splácet, už nechci o investicích nikdy nic slyšet. To by byla velká škoda. Teďka vlastně, si, že určitě. Mhm. Teďka vlastně díky té investici je tady nějaký milion korun navíc během docela hodně krátké doby, ať se na to dívám jakoukoliv optikou, tak prostě rok a něco je strašně krátká doba. Ty jsi zmínil, že se díval po nemovitosti, kde nejsou třeba žádné úpravy, opravy a tak dále. I přesto všecko dělal si tam nějaké opravy nebo úpravy, nebo vůbec žádné, nemusel na to sáhnout? Jo, prakticky dělal jsem jenom jako drobnosti, no. Jako vymalování, jo. Že
takže jako podlahy jsem vůbec nedělal, koupelna byla v super stavu, kde jsme jenom vyměnili vlastně sprchovou hlavici a jako prakticky tam nebylo vůbec moc, jo, věcí. Kupovali jsme vlastně věc, která vyloženě bude bez oprav, protože jsem s tím neměl vůbec žádné zkušenosti a bylo by to další riziko a nenechával jsem, teda přiznám si, že jsem se nenechával moc jako peněz bokem, takže vyšlo mi to jako nakonec docela natěsno, takže to byla taky jako chyba, kterou jsem udělal, že jsem to trošku překalkuloval, ale vlastně šetřil jsem, jako chodil jsem do práce víc v tu dobu, přesně, aby mi to jako nějak vyšlo. Pokračujte nerušeně ve sledování tohoto rozhovoru a užijte si další videa, která nikde jinde nyní nenajdete. Klikněte dole pod tímto videem, pod touto nahrávkou na odkaz a běžte na web online bohatydikyrealitam.cz a získáte přístup ke 100 milionovému portfoliu. Tyto materiály pomohly 50 mým klientům a posluchačům vybudovat portfolio o hodnotě přes 100 milionů korun a získat pasivní příjem stovky tisíc měsíčně. Dnes se registrujte zdarma. Uno, dos, tres, cuatro.